Tak utkání jste před zápasem říkal, že potřebujete nutně zvládnout, nepodařilo se, tak jak teďka to hodnotíte vy? Jak to hodnotím, je to obrovské zklamání. My jsme určitě zápas chtěli vyhrát, ale bohužel neměli jsme dostatečnou kvalitu na to, aby jsme se dostali do více šancí, na to jsme hrali doma. Na druhou stranu, já kluku nemám co vytknout, kluci to odmakali a bohužel z jediné střely na branku, co ještě pár minut před koncem dostáváme branku a ten zápas prohráváme a dostali jsme se do hodně nepříjemné situace. Čím si to vysvětlujete, že vlastně jste se neustali vůbec do žádné šance, že ten tohle takový bezzubý neslali do mastny, že jste nedokázali toho soupeře na chvilky třeba v tom závěru pořádně přitlačit, zamáčkat? Já bych hledal chybu u sebe. Možná já jsem to chtěl, jak jsme měli po té 60. minuty přece jenom takový optický platonický tlak, tak jsem se rozhodl tam na Lakiho a Dolího. Bohužel nám tady toto nevyšlo, že já daleké tam tu obranu zaměstnal daleko víc a potom si vyčítám i to, že jsem tam dal Bojho, kdy potom, když jsme ještě se nevěděl, že ten zápas, že obdržíme branku a chybě nám taková větší kreativita a více kreativních hráči a tady toto jde za mnou. Pane Hedušku, víte, jak to v takových situacích chodí, jak vlastně vnímáte v tuto chvíli tu svoji pozici trenérskou, protože není to jednoduchá situace, tak jak to vnímáte vy v tuto chvíli? Já to vnímám pořád stejně. Já si žádný takový tlak na sebe nepřipouštím, je to nepříjemné, když tady na vás křičí lidi, to jasně, ale na druhou stranu ano, lidi tady chodí na fotbal, tady chodí na goly, my ty goly teďka nedáváme už druhý zápas, když vezmu pohár a to k tomu fotbalu patří, ale já se v žádném případě z toho nehroutím a život je dál. Vidíte vy sám osobně cestu z toho ven, vlastně vyhráli jste ten první zápas, euforie byla obrovská a potom to, když to přeženu, tak od 10-5 to výsledku je. Jako jasně, tady to nepřidá nejenom mě, ale nepřidá to tomu týmu. Jasně, psychicky to nás tady toto sráží. Já se nemůžu nevrátit ani k tomu párovému zápasu, kdy jsme ten zápas taky chtěli zvládnout a bohužel jsme taky ho prohráli a tady ta psíka těch kluků taky tak nějak pracuje a bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. Jestli sám vidíte tu cestu ven z toho? Jo, cestu ven. To je tvrdá práce a já jsem momentálně rád, aspoň když už nic, tak aspoň když já budu hledat tak pozitiva, tak to jsou pozitiva ty, že konečně se nám vrátil Matěj Čurma, vrátil se nám Buďa, zatím se nám zranění hráči, které jsme v předešlých zápasech neměli. Bohužel ten zápas jsme chtěli vyhrát nejenom pro nás, pro sebe, je to samé pro Mikio, který nám šíleně chybí a cesta je z toho jednoduchá. To je tvrdá práce a začít si věřit, možná něco spadne, zlomí nějaký, vyhrá nějaký zápas a odrazí se o to. Vítmar Gos, nějaký důvod, proč jste se zbavili Jaroslava Malka, nějaký oficiální? Ten důvod byl jednoduchý. My tam ve středu máme hráče, co se týká pozice číslo 10, kteří na tu pozici nastupují, ať je to Buďa, ať je to Dan Bartl, ať je to Laki Jezech a momentálně ta výkonnost byla lepší, než měl Jarda Málek a proto jsme se takhle rozhodli a můžu říct úplně zcela otevřeně a na rovinu, že Jarda by těch příležitostí měl málo. Málo by se dostával na hřiště, kolikrát v těch soubojích tady v té lize propadal a tím pádem jsme se rozhodli a chtěli jsme jde někde hrát. A ne tady sedí na lavici nebo není v nominaci. Další věc, odstavili jste i Honzu Žítka, ten důvod je jaký, nebo jak to s ním vidíte? Honza Žídek je momentálně, ne že odstavil, Honza Žídek začátku nehrál, ale tam byl svalový problém, je zraněný, teďka nabírá kondici a to je všechno. Takže momentálně ještě není připravený na zápas. No asi ten problém je hlavně v útoku, že jo? Asi zhodneme, že se vám nedaří dostávat do šanci dávat góly, takže
kde hledat teda ty příčiny, abyste třeba i standardky dneska, že jo, tady jste asi 7 rohů, ale... No jasně, já bych neřekl zase, že se nedostáváme do šanci, to je druhý zápas, je to tady, je to u ničeho, já si nemyslím, že jsme se předtím dostali do šanci, jo, my jsme daleko více se momentálně soustředili na to, aby jsme ty goly nedostávali, bohužel vidíte, bohužel z jedné střely dostáváme branku, ale já si nemyslím, že předešli zápase jsme se do šanci nedostávali. Že teda myslíte, že jste dneska měli šance? Říkám, ne dneska, že ano, že dneska jo, ale v předešlých zápasech to určitě nebylo o tom, že bychom se do šanci nedostávali. Dneska jsme tam měli 2-3 náznaky a chyba nám tady tohle kvalita, to jsem říkal. A standardky, rohy tři. No, standardní situace, máme na to výborné exekutory a bohužel nám to dneska nevyšlo, ať je to buď, ať je to flyši. No, ale to není jenom o tom, je to na běhu hráčů a tam jsme se je pravda neprosadili. Lukáš Budinský má ještě nějaký zdravotní problém, nebo riskovali jste, nebo prostě už je Vida Molerát od začátku? No, Lukáš Budinský je po zranění, jo, on nabíral kondici a teďka já si myslím, že podle pohybu potom, jestli by ještě zvládl 10 minut nebo 15, my jsme takhle rozhodli, že si myslím, že to má plné zuby, přece jenom taky 3 týdny pořádně netrénoval a my jsme to teďka postavili na tu zkušenost, dali jsme tam tyhle hráče, i když delší dobu byli zraněni, to je to samé Čurma, je to to samé Buďa a momentálně prostě čas, než on to nabalí tak, že zvládne třeba porci celých 90 minut.